pozvali jsme si do studia strážmistra Josefa Dváka, aby nám půjčil svoji pistoli. Das ist die Pistole CZ-75 9 mm pro Sekunde. Da ist der Aktivist. Der wird die Patrone aktivieren. To je úderník. Udeří na patronu. Pistole hat die Sicherung. Pistole má pojistku. Und wir sind alle auch versichert. A my všichni jsme také pojištěni. Hier ist der Hähnchen, der ist sehr sensitiv. A zde je kohoutek, je velmi citlivý. Danke vielmals, Herr Wachmeister. Děkujeme mnohokrát, pane strážmistr. Gut, gut, Pepi. Pardon, byl takový měkký. To jsem řekl, ne. Das Hähnchen. Slepička. Dnes jste viděli, jak se Karl a Egon postarali o svoji bezpečnost. V této lexi jsme omylem zastřelili dva české občany. V příští zastřelíme recipročně, omylem, dva německé. Na revanč!